moc se mi to líbilo a hlavně jsem ráda, že jsem prošla. Já jsem to cítila jinak. Já jsem hlavně se bála, že prostě když to přezkoušení dám, ale nedám to paskování, že se to nikdy nestalo, že by mě se to něco někdy stalo, ale jsem ráda, že jsem prošla. Jako jsem rád, že jsem to prošel a jakoby mamka a tačka budou rádi. Tak já jsem si to náramně užila, protože je to něco nového a velmi jsem si připravovala na 6. kup. I když to byly nervy, tak vzhledem k tomu, že už mám nějaké soutěže za sebou a tak je to něco dalšího, ale nebylo to něco úplně nejhoršího, tak. Já jsem se svým výkonem určitě spokojený, pár chybiček by se tam asi našlo, ale připravoval jsem se na to hodně dlouho a pečlivě, trénoval jsem i doma a za mě 2 tréninky týdně tady na to bohatě stačily a když to nevíde, tak v listopadu je taky termín, takže já si myslím, že dobrý. Tak spokojený jsem s ním. Docela dobrý, mohlo tam být něco i lepšího, ale jinak si myslím, že tam moc chyb nebylo, ale do června jsem se už zbarvil, takže asi dobrý, podle velmistra asi dobrý, takže já jsem spokojený. No, děkuju, jsem s tím strašně spokojený a jsem rád, prostě těch 67 bodů je strašná bomba. Jo, fakt jsem rád. Tak já jsem rád za svůj výkon, jako mohlo by to být lepší, jako vždycky je tam co zlepšovat, ale 67 bodů je vlastně nejvíc, co jsem kdy měl a jsem velmi rád, že zrovna na červeno-černý pásek se to takhle povedlo. Tak můj bodový zix byl úplně ten stejný, taky 67 bodů měla, už jsem větší samozřejmě, ale jsem za to strašně ráda, že se nám to všem teda podařilo a že můžeme pokračovat dál a měla jsem tam samozřejmě chybky, ale jsem strašně ráda, že jsem to udělala.